Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Ten mám jako jeden dost takový zajímavý, no. Spal jsem s jednou holkou a prostě Borka pak měla nápad, jestli mi může něco strčit do zadku. Tak já jsem Nela a je mi 16. Chodím na střední školu podnikatelskou, hraju volejbal, fandím Spartě. Já jsem Tomáš a jsem 15 let. Chodím ještě na základku, dělám rugby za Spartu a fandím taky Spartě. Hezky. Takže to je dobře. Jak moc je pro tebe důležitý styl oblíkání od jedničky do desítky? To oblíkání je pro mě důležité asi jako docela dost, takže bych řekl třeba jako 9, 9,5. Asi taky tak, asi taky 9, možná 8. Co tě na lidech nejvíc rozčiluje? Když lžou a když zbytečně provokují, když ví, že tomuto člověku vadí, několik mu řekne, jako stačí a on pořád pokračuje, tak to bych je flákla. Co tebe? No, když prostě mě kamarádi pořád jako něco chtějí pořád kupovat, že a pak se na mě vysvětlují, že vlastně by to pak přijde, že mě zneužívají kvůli penězům a prostě... Jo, tak. Je pro tebe důležitá sexuální historie partnera, kolik už je moc? Upřímně nějak extra to neřeším. Zase jako, když má větší body count, tak je asi trošku víc zkušenější a bude to asi trošku lepší. Když ta holka fakt jako nepíše v jednu chvíli třeba 10 klukům, tak to asi nějak neřeším. Jako já si mám stejný názor, že když má prostě víc zkušeností, tak je to určitě lepší, ale asi odsaď posaď, když by tomu klukovi bylo 16 a spal by třeba více jak s 15 holkama, tak to je asi trošku moc. Co si myslíš o přátelství s výhodama a máš tím zkušenosti? Tak zkušenosti s tím mám, je to možná dobrý ze začátku, ale pak vždycky jeden chytne city, takže to pak špatně dopadne a když by si chtěl zůstat jako kamarád s tím dotyčným, tak to nikdy nebude fungovat. Jakoby já na vztahy skoro vůbec nejsem, přijde mi to, že vždycky to skončí blbě a pak se vždycky pohádáme, takže přátelství s výhodama. Ne, že úplně přátelství s výhodama si řekneme, ale jsme kamarádi a máme spolu něco, takže tak to beru. No a vždycky pak ten jeden chytne city, tak co potom? No, tak je to pak blbý, když jeden z toho chytne city. No. Vztahy, věříš na lásku na celý život? Rozhodně ne. Na mě láska na celý život fakt nemůže být. Protože pak jakoby s tím partnerem se pak začnete líst na nervy a prostě už ta láska počase jako vyplyne. Asi záleží na těch lidech, ale tak znám třeba někoho, kdo si je spolu od střední školy a jsou spolu doteď, takže asi záleží. Jaká je tvoje definice lásky? Asi když se ty oba dva navzájem respektujou, podporujou se, nepodvádějí se. Asi jakoby to, co jsi řekla, to, že se nepodvádějí a spíš mi to přijde jako oprus někdy. Co upřímně. Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Ten mám jako jeden dost takový zajímavý, no. Tak povídej. Spal jsem s jednou holkou a prostě Borka pak měla nápad, jestli mi může něco strčit do zadku. A souhlasil jsi? Rozhodně ne, jel jsem domů. Tak rychle to tam šlo. Tak to je celá tipy. Jaký máš ty jako takovýhle sexuální zážitek? Doufala jsem, že se na to nezeptáš, ale asi ten nejhorší bylo, když se ten kluk nemohl trefit. No. Tak tím bych asi to ukončil. Na kolikátém rande by podle tebe měl proběhnout sex? První. Tak to asi taky záleží na tom, jak dlouho se ty lidi znají. Jestli se znají prostě, že byli kamarádi a pak spolu začali třeba chodit jako na rande nebo tak. A jestli si to nějaký random člověk, tak určitě třeba až. Nevím, to asi záleží prostě, jak to ten člověk cítí. Nevím, jak tam to odpovědět moc. A měli jste sex na první měno? Ne. Jo. Pravda, úkol. Ukaž svoji historii vyhledávání na YouTube. Okay. John Mariánek, tak na to taky koukám. Meme Sound, sovětská hymna? Jo, jsme uštěli s kamarádami ze strany. Andrew Tate song, ježiši Maria. Jake Paul, beat, Roblox UH 10 hours. Čeho se na pohlaví, který tě přitahuje, všimneš jako první? Asi vlasy, úsměv a oblečení, no, co má na sobě. Ty? Asi jako taky vlasy, jak moc se maluje, to je asi všechno. Řekni tvůj nejlepší vtip. Víš, kdo vynalazl triatlon? Ne.
cigáni nakoupil ještě pěšky a zpátky na kole. Ježiš. Dobrý. Dáš mi pusu? Stačí na tvář? Co je kávo, co? Zajímavá. Jede se z 10, ale kouří. Rozhodně 0. Nebo tak možná 2, ale fakt to je hrozně podivý. A Elf Barry? No tak to v pohodě. Jo, tak. To je taky. Je 3 z 10, ale má dobrý auto. 5. Jede se z 10, ale mluví sprostě. No, když to není nějak velký extrém, tak je to v pohodě asi 8. Jede se z 10, ale nedělá žádný sport. 7. Je 3 z 10, ale má dobrý zadek. 8 z 10. Je 10 z 10, ale pije s kámošema každý víkend. 8. Já jsem to docela zvykla, svý kamarádu, takže... Zeptám se na otázku, jestli byste šli spolu na LZTčka na hočku, můžete si říct teď. Ukázat. Můžete si dát pásku, pokud se na sebe a projít. Ty vole. To je světlo. No. Asi to odpovídá tomu. Takže dobrý. Jo, já jsem čekal, že budeš blondětej. A dobrý. Dokážete říct, co se vám zvědavě na tom druhém líbí? A třeba i nelíbí, ale líbí je lepší? Vlasy a oči. Asi oči a ten piercing a taky vlasy. A proč si dáš je? Já si vidím, že jsi mladší. Jo? A mluvím docela dost prostě. Ahoj. Je něco, co vás v průběhu té konverzace na tom druhém zázilo? Nebo překvapilo? Hraješ rugby. To je takový jako neobvyklý sport. A je to dobrý. Dobře. Asi nic. Mě zarozumí nějak extra. Jo, možná to, že ti nevadí, když kluk pije každý víkend s kamarádama. Jo, no já mě trošku překvapilo. No já mám jako už docela s tím zkušenosti, takže to už asi nějak. Asi už ne. Jak to je prostě to, že se dostaneš, že ne? No, jako, mě to extrémně překvapilo. Po těch vtipech, co jsem tam říkal, takových dost jako blbých vtipech. No, nějak to extrémně vadí. Proč ti dala, že ne? No, asi kvůli tomu, že byl mladší, nebo já nevím, no. A ta konverzace? Tam nebo je nějaký důvod? Trošku, jako já chápu, že byl jako nervózní, ale to jako vyjadřování a to. A já si myslím, že kdybychom si jako někde sedli a to, tak... Že bych jako mluvila jenom já. Jako přišlo mi, že nějak jako extra nemluvila ta holka, že vlastně řekla to, co to ani jako neřekla nic extra k tomu jako vždycky. A jaký jsi měla dojmy, když jsi poprvé viděla? Mě jako mě hrozně zaujaly ty oči, ty má fakt hezky. A jako neřekla bych, že mu je 15 teda, podle toho je teda. No, čekal jsem něco úplně jiného. Myslím. Co jsi čekal? Že bude jako brunet a nevím, že jako, že hrozně mi hrozně zněla jako brunet a to zní jako hrozně blbě, ale... Jak mu se ti líbí vzhledově a charakterem 1 až 10? Vzhledově byla tak 6,5 nebo možná 7 a charakterově mi přišel docela v pohodě, třeba 8, 7,5. Vzhledově asi 8. Já si myslím, že by byl jako jiný venku, kdybychom se poznali jinde než tady. Ale jako byl vhodnej, tak charakterně asi jako 9, 10. Šel bys si na rande, i když jsi ji viděl? Asi nějaký krátký, ale jo, asi jo, asi bych šel. Jako nějak moc jsem ji tady nepoznal, takže možná ji poznat líp trošku, takže asi ano. Kdyby mi neřekl, že mají 15, tak jo. Zkázala bys mi něco teďka, až to uvidí na YouTube? Že mě to mrzí a že jsem to jako nemyslela špatně. A že je hodnej. Hra pro dlouhý letní večery pro tebe a tvoje kámoše. Na dovolenou, na vodu, do parku, k pivu, k vínu. 450 zajímavých otázek najdeš v popisku na profilu.